Tak, dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešním webináři Fundamenty trhy, fundamenty přehledně a v souvislostech spolu s Petrem Lajskem, takže vítám tě, Petře, taky. Ahoj, Jardo, tak já zdravím všechny. Na začátek klasický disclaimer, všechno, co uvidíte, uslyšíte, je jenom náš osobní názor na vývoj trhu, na další směřování tady a aktiv, které sledujeme na trzích, takže to je obsahem disclaimeru. Tak a můžeme se už pustit v krátkosti teda jenom do hodnocení té situace. Já vás každopádně, a asi vás Petr tady už psal vám tady odkaz na velký webinář, který máme zítra, takže to dnes to je takový předskokan, bych řekl, to je takové ADP, jako jak máme v těch našich fundamentech zhruba před Norfolk Payrolls, takže to je takový předskokan před tím velkým webinářem, takže zítra určitě sledujte, budeme tam probírat kompletně celé trhy, takže zleva zprava, takže doufám, že se budeme trefovat do toho předpokládaného vývoje. Tak, jak vidíme vlastně ty aktiva, vidíme v příštím nebo v tom roce 2024, případně ty aktivity centrálních bank, které by se měly přenést třeba až do roku 2025 a 2026. Tak, takže co se na těch trzích děje aktuálně? Vidíte, že na těch trzích jsme měli stále relativně vysokou aktivitu. V těch posledních dnech si indexové trhy udělaly all time high, jsou tam hnané především tou obrovským tlakem spotřebitelů, i když ta aktuální situace na to tolik nevypadá. Čeká nás teďkon v tomto týdnu zasedání Evropské centrální banky, což bude takový první, jak bych řekl, testík v tomto roce, kdy uvidíme, co nám Lagardová řekne podle toho našeho předpokladu s Petrem, na tom se asi shodneme, že se ty úrokové sazby zůstanou nezměněné, ale určitě tam bude zajímavý ten doprovodný komentář. No a určitě zítřejší hodnoty PMI, ty si myslím, že tam bude vlastně kompletně ze všech evropských států PMI, takže tam se včetně Ameriky taky, takže tam se určitě také dovíme, co vlastně jakoby napovídá centrálním bankám k tomu, aby jakým způsobem vlastně udržovat tu fiskální politiku. Bezva, takže já už dám asi slovo Petrovi a můžeme se do toho postupně pustit. Takže Petře, máš slovo. Paráda, Jardo, díky moc. Já myslím, že jsi to pěkně shrnul. Opravdu, já bych to označil jako takový klid před bouří tenhle ten týden. Opravdu nás čeká spousta zasedání centrálních bank. Dneska už jsme teda měli tu japonskou, tam bez překvapení sazby se neměnily. Řekl bych, že Japonci si po opravdu dlouhé době tu inflaci docela užívají. Viděli jsme i Nikkei, ten hlavní index japonský, který dosahuje vlastně maximální hodnoty snad od začátku 90. let, takže řekl bych, že ta inflace někde lehce na 2% v Japonsku asi není zas takový problém a sázet na to, že tam brzy zvýší ty sazby je asi možná předčasné. Vždycky jsme vlastně viděli nějaké sázky na tom jenu, který začal posilovat a potom vlastně oslabil po tom zasedání, takže je to už takové něco, co se docela pravidelně opakuje. Ale přesně, Jardo, jak jsi říkal, na trzích máme all time highs, ať už to je Dow Jones, ať už to je Nasdaq, je to samozřejmě S&P, které udělal 4850 bodů, takže ta nálada na trzích je velmi dobrá, i když musím říct, že ty sázky na to snižování sazeb ve Spojených státech trošku vyprchaly, trošku vystřízlivěly. Docela mě překvapuje, že na to zatím akcie nějak široce nereagují. Pojďme se ještě podívat jenom tady na tu pozvánku, na ten makroekonomický výhled zítra. Jardo, ty už to tady uvedl. Zítra přesně v ten stejný okamžik jako dnes 17.30 spolu i s Pepou Zemanem, tam budeme mít teda ty komentáře na ten rok 2024. Myslím si, že to bude trošku jiný obsah, než tady děláme pravidelně na těch fundamentech, takže rozhodně doporučuji sledovat. Pokud jste ještě neučili nějakou přihlášku, tak můžete buď tady na našich stránkách, případně ten odkaz, co jsem dával do videa, do komentářů. Pojďme se ale podívat už do Spojených států, tradičně tam začínáme. My samozřejmě jsme sledovali hojně ty proslovy jednotlivých centrálních bankéřů z toho minulého týdne. Musím říct, že ty komentáře se docela opakují. Já jsem si vypsal zejména Christophera Wohlera a Rafaela Bostiče, nebo Bostika, nevím přesně, jak se to čte tedy stále po několika letech. Možná si to asi zjistíme, Jardo. Ale pojďme začít u Christophera Wohlera, to je předseda St. Louiského Fedu.
Ten zmiňoval, že ta PC inflace, to je ta inflace, kterou Fed žhavě sleduje, tak ta je podle něj tedy na cestě ke 2%, ale dále zmiňoval, že Fed musí být stále restriktivní a těch 6 cutů, o kterých jsme se tady bavili minulý týden, že trh očekává v tomhle roce, tak to je podle něj mimo realitu. Takže zase to asi potvrzuje to, že Fed určitě nebude tak aktivní v tom snižování sazeb. Víceméně to potvrdil i Rafael Bostic, ač ten tedy původně očekával, že ty sazby se budou snižovat až v druhé polovině roku, tak tentokrát říkal, že už vidí i případy pro to, že by se mohlo snižovat třeba i na tom květnovém, možná černém zasedání. Takže myslím si, že celkově asi docela pozitivní komentáře vlastně od obou členů Fedu. Pokud se kouknu na to převážení těch vah, tak tam došlo docela k výraznému vlastně přeskupení těch sil u těch jednotlivých úrokových sazeb. Ještě vlastně před 2 týdny určitě si vzpomenete, že ten jeden cut, tedy na tuto úroveň 5 až 5,25%, že tomu byly přikládány šance snad 75%. Teď víme, že jenom 40% zde je a vlastně 60% očeká, že ty sazby zůstanou zachovány. Což, Jardo, já si myslím, že se asi na tom stále shodneme a trh se trošku konečně probouzí a začíná chápat, že asi ty sazby v březnu budou stejné. To myslím, že se stále shodneme na tom, dokonce i to docela reflektovali výrazně americké státní dluhopisy, ty desetileté, viděli jsme, že to dno tady bylo někde ke konci roku, dokonce 38%, tak to bylo asi vyloženě přehnané a tady jsme viděli, že dokonce ty výnosy už vzrostly na 4,15%, což musím říct, že mě docela překvapuje, že opravdu při takovémto růstu výnosu dluhopisů akcie vlastně nedělají nic, prakticky dosahují každý den historických maxim, takže možná je otázka, jestli tady nedojde k nějakému malému vystřízlivění. Ještě poslední věc tady k tomu, co tento týden bude, vlastně dvě věci. Tou první je PC inflace, o které už jsem tady hovořil, to je vlastně ten hlavní inflační ukazatel, který sleduje americká centrální banka, tak v pátek se dozvíme konečně čísla za prosinec. Tradičně to je vlastně na konci toho následujícího měsíce. A podle očekávání by ta PC inflace mezi ročním srovnáním měla být 2,6%, což je vlastně stejné číslo, jako bylo za listopad. Vidíme, že by to vystavilo zase stopku asi po 3 měsících tomu klesání. Já si myslím, že opět bude důležitější ta jádrová inflace, vlastně jako jsme tady upozorňovali asi 2 týdny zpátky u té CPI. Jádrová totiž se očeká, že bude 3%, a minule byla 3,2%. Takže já osobně si myslím, že pokud bude 3% nebo 3,1, tak by to stále trh mohl brát docela pozitivně, protože stále, jak tady vidíme, tak ta sestupná tendence by byla zachována už asi nějakých 11 měsíců za sebou. Takže určitě dávat pozor v pátek ve 14.30 našeho času bude PCE inflace, sledoval bych primárně tedy tu jádrovou. Je dost možná, že skončí 3,1 s tím, že ta hlavní, ta nejádrová tedy, tak ta by mohla být možná i 2,7, ale nemyslím si, že by to mělo být pro trh nějak extrémně negativní. Určitě tam bude spousta volatility potom a myslím si, že trh to pak přechroustá, uvědomí si, že ta core vlastně stále klesá a neočekal bych nějaký velký výprodej, i když to bude malinko horší než to, co je tady očekáváno. Samozřejmě tohle je takový nějaký můj odhad, ta realita může být úplně jiná. Dokonce jsme se tady dívali vlastně na to, co je takový ten předvoj té PC inflace, a to sice v ISM PMI v průmyslu, to je vlastně to PMI, které tady sledujeme každý měsíc, tak tam ty ceny, ten ukazatel ceny je docela dobrým právě předvojem té PC inflace. Pokud se nestrácíte tedy teď, tak minulé ty ceny vyšly ve srovnání s předchozím měsícem velmi nízké, takže i to by mohlo ukazovat, že možná ta PC inflace nebude tak špatná, možná i vyjde podle toho očekávání trhu tady, to samozřejmě si musíme počkat teď do pátku. Jardo, co ty očekáš od inflace v pátek? Myslíš si, že podobně jako ta CPI bude trošku vyšší, nebo myslíš si, že to no, bude? No určitě si myslím, že trošku vyšší. Je to takový ten obecný risk, který jsme tady říkali, že vlastně na tom přelomu roku inflace obecně trošičku zroste, právě protože dochází k přeceňování zboží a služeb a vždycky to máte, jak bych řekl, pravidelný risk, který se objevuje. Takže očekával bych lehký nárůst, ale ne převratný, ale lehký nárůst, ano. Přesně tak, opět tady souhlasím, viděli jsme to vlastně ve všech ekonomikách, že ty CPI za prosinec byly prakticky všude trošku vyšší, než se očekávalo, takže je dost možné, že se to stane i teď tady ve Spojených státech tento pátek. Pojďme ještě se vrátit do minulosti jednou. Minulý týden byly zveřejněny retailové tržby ve Spojených státech.
Toto je tedy meziměsíční srovnání. Opět tam byl větší růst, než jsme očekávali. Ten růst tam byl 0,6%, trh čekal 0,4%, měl, že už je to vlastně nějaký šestý měsíc za sebou, kdy ty retailové tržby meziměsíčně rostly více, než trh očekával. To znamená jedno, že americký spotřebitel opravdu stále je velmi silný a rozhodně má chuť nakupovat a má dost peněz. Na druhou stranu, ale je to jedna z těch příčin, proč se převážily ty váhy u těch katů, co se týká úrokových sazeb a proč také rostou výnosy dluhopisů, protože přesně tohle to ukazuje na to, že ta inflace může být ještě dlouhodobým bojem a že američtí spotřebitelé mají stále spoustu peněz. Takže retailové tržby si myslím, že byly jedním z těch klíčových ukazatelů minulý týden. A co bude opravdu klíčové tento týden, si aspoň myslím já, kromě té PC inflace, tak to bude HDP za Q4. Uvidíme tedy první tu vlaštovku, to preliminární, ten první odhad HDP za čtvrtý kvartál ve Spojených státech. Já vám připomenu tady, že za Q3 to HDP tam rostlo 4,9%, což bylo opravdu obrovské číslo. Byla to ale taková statistická anomálie, bylo to způsobeno tím, že spousta amerických podniků si dělalo zásoby, nakupovalo nové stroje. Všichni asi očekávají, že za tu Q4 ty čísla nebudou tak žavá, ale trh očeká 2% stále, což samozřejmě uvidíme, jestli náhodou to HDP nebude vyšší. Zde bych primárně pak sledoval dolar. Myslím si, že cokoliv, co bude na tu úroveň 2,0%, může způsobit posilování amerického dolaru. Jardo, co si myslíš o americké ekonomice? Myslíš si, že takové čtyřka bude zakončením opravdu té úspěšné druhé půlky roku a bude tam vyšší číslo než 2%, nebo tomu nevěříš moc? Moc tomu nevěřím, pravdu řek. Moc tomu nevěřím. Myslíš si, že to bude tady pod 2% někde? Myslím si, že to bude lehce pod 2, no. Tak to pak by asi dolar možná oslaboval. To je otázkou, co by udělali akcie potom. Já si myslím, že když je silné HDP, tak to se pro akcie nemusí být tak špatné. Asi bych tady primárně sledoval tedy dolar. Pokud to HDP bude někdy lehce pod tím, tak to možná může být i bullish pro akcie, protože samozřejmě ty sázky na ty katy asi zase vzrostou, možná už v tom březnu, takže tady asi necháme se překvapit. Jak jsem říkal, zase 14.30 tentokrát ve čtvrtek, takže rozhodně tohle to bude opravdu klíčové. V tom příštím roce, nebo tady v tomto roce už vlastně asi to HDP výrazně ochladí. Myslím si, že bude ochlazovat i trh práce, co už jsme vlastně viděli tak trochu v tom minulém roce, několikrát jsme to tady komentovali, tak to HDP asi bude růst mnohem menším tempem, než jsme byli zvyklí v tom roce 2023. Tak, pojďme se podívat možná na ECB. Možná si tady můžeme dát DAX. Co se týká Evropské centrální banky, tak tam asi tento týden, jak tady Jarda dobře říkal, neočekáváme žádné překvapení. Myslím si, že Evropská centrální banka zachová úrokové sazby tam, kde jsou. Cokoliv jiného by samozřejmě bylo obrovským překvapením. Myslím si, že ta retorika bude opravdu extrémně důležitá. Spíš bych očekával nějaký jestřábý tón. Opět trhy jsou velmi optimistické. Očekávají ze 70% první kat snad v dubnu a do konce roku 5 snížení sazeb, což si myslím, že je také v rozporu s tím, co si asi myslíme my tady a s tím, co si rozhodně myslí Evropská centrální banka. Jak jsme tady několikrát říkali, tak stále asi si myslíme, že ECB bude snižovat ty sazby až po americké centrální bance. Stále si myslím, že to vychází spíše na ten červen, což vlastně několikrát potvrdili zástupci Evropské centrální banky, ať už to byl hlavně ekonom Lane, byla to i Christine Lagardová, která to zmínila několikrát. Naposledy to zmínila v Davosu, kde říkala, že vidí ten scénář spíše pro ten cut v červnu, že až potom bude mít Evropská centrální banka dostatek dat pro to, aby rozhodla o tom snížení úrokových sazeb. Zejména to jsou data k trhu práce, takže spíše očekáváme, že to snížení sazeb bude asi až v červnu. Asi si myslím, že tomu naznačuje i vývoj inflace, která podobně jako v těch ostatních zemích nebo oblastech byla v rámci eurozóny a za prosinec také vyšší, než se čekalo. Bylo tam 29%, připomenu, že v listopadu to bylo 24%, takže asi očekáváme, že ty katy budou spíše později. Cílu 2% stále ECB očeká, že tam dorazí někdy v roce 2025. Možná ještě jedna zajímavost k ECB. Vyšel výsledek nějakého průzkumu, který byl dělán mezi zaměstnanci ECB. Myslím, že tam je asi 4 000 lidí a snad tisícovka se vyjádřila k tomu. Přibližně půlka z nich není spokojená s tím, jak Christine Lagardová
vlastně pracuje, jak vystupuje, nejsou spokojeni s její prací. Nevím, jestli to úplně souvisí s tím, jak řídí monetární politiku. Samozřejmě na to není úplně sama, ale spíše bych řekl, že to souvisí s tím, že ona je spíše politička než úplně bankéřka. A asi spousta těch zaměstnanců má pocit, že ona si hlavně přihřívá tu vlastní polivčičku, asi že ty její cíle jsou možná ještě vyšší než guvernérka Evropské centrální banky, takže asi možná takový kontrast ve srovnání s Mario Draghim, který opravdu byl bankéř a spíše byl součástí ECB, asi se nestavil úplně radní. Tohle je asi takový jenom můj pohled, nevím, Jardo, jestli na tohle to máš nějaký názor. Ne, nemám, slyším to poprvé, je to hodně zajímavý teda tady leto. Myslím, že mi to docela zaujalo, viděl jsem to na Twitteru tento týden, tak jsem se s tím chtěl pochlubit. Možná to přijde i řeč zítra na tom našem zasedání, určitě tam budou otázky k ECB. Pojďme se ale kouknout do Británie, tu tady zase tak často neřešíme. V Británii ale vyšla CPI, inflace, která tam byla také vyšší, než trh očekával i než bylo minulý měsíc. Viděli jsme, že předchozí měsíc to bylo 3,9%, 4%, trh čekal 3,8%. Dokonce ta jádrová, ta byla ještě vyšší, ta byla 5,1%, trh tam čekal 4,9%. Když jsem si četl o té britské inflaci, tak mě docela překvapilo, že asi jednu desetinu z tohoto čísla byly tabákové výrobky, na které byla uvalena v listopadu nějaká speciální daň a opravdu docela výrazně tam zdražily. A celkem mě to zaujalo, jak opravdu asi Britové výrazně kouří, ač tam tedy ty cigarety jsou velmi drahé a teď asi ještě dražší. Takže se to právě promítlo do těch inflačních čísel. Přitom když se podíváme na jídlo a pití, což jsou samozřejmě významné složky inflace, tak tam opravdu tam ten tlak na zvyšování cen byl nejnižší někdy od dubna roku 2022. Takže docela zajímavá inflační statistika. Co se týká britské centrální banky, tak tam si myslím, že také trh je velmi optimistický. Stále asi 60% trhu očekává snižování sazeb někdy v květnu. Já si stále myslím, že britská centrální banka bude jednou z těch posledních, co budou snižovat úrokové sazby. Myslím si, že v květnu je to možná příliš optimistické i vzhledem k tomu, jak se tady vyvíjí inflace. Jardo, máš nějaký názor na britskou centrální banku? Moc často ji tady neprobíráme. Neprobíráme, ale máš pravdu v tom, a taky bych očekával, že ten cut, který případně by udělala, skutečně přijde až jako poslední, protože relativně stále mají velmi vysokou inflaci, tam jako ta inflace se, bych řekl, snižuje de facto nejpomaleji tady ze všech těch ekonomik, takže očekával bych, že to přijde opravdu na řadu až někdy možná ve třetím kvartále toho příštího roku, jestli vůbec, na tohoto roku, jestli vůbec teda. Přesně tak, zase se shodneme, tady opravdu Velká Británie ze zemí G7 má nejvyšší inflaci, také má relativně vysoké úrokové sazby na 5,25%, ale opravdu si myslím, že ten scénář, kdyby snižovala v květnu, takže to je moc optimistické tohleto. Tak, pojďme se kouknout do Číny, zase jsme světoběžníci. Z Číny je opravdu spousta zpráv, spousta novinek, tak pojďme začít s čínským HDP. Konečně jsme měli tedy zveřejněné HDP za čtvrtý kvartál. Nakonec vyšlo 5,2%, trh čekal 5,3% ještě. Takže na jeden pohled možná to mohlo být zklamání, ale rozhodně si nemyslím, že bylo, protože těch 5,2% nakonec byl i celkový růst čínské ekonomiky za rok 2023, což je velmi hezké. Já připomenu, že velké americké banky očekávaly, že čínská ekonomika neporoste loni ani o těch 5%, takže nakonec to je docela překvapivé číslo. Myslím si, že je relativně pozitivní. Samozřejmě letos očekáváme výrazné ochlazení také růstu čínského HDP, ale stále to bude asi výrazně vyšší než na západě. Trh očeká nějakých 4,6%, takže stále to je velmi hezké. Tyhle čísla nebyly ale přijata nějak pozitivně trhem, nejenže to nesplnilo to očekávání, ale také čínská centrální banka měla zasedání a nesnížila úrokové sazby, což trh s tím počítal. Aspoň těch 10 bazických bodů se očekávalo, že ty sazby spadnou. Nicméně k tomu nedošlo. Stále tedy připomenu, že v první polovině tohoto roku trh očekává, že v Číně spadnou ty sazby aspoň dvakrát, ale zatím k tomu nedošlo, takže pro trhy to bylo docela zklamání. Navíc ještě k tomu je potřeba přidat, že vlastně ten hlavní čínský index Hang Seng, kde se tady ukážeme, tak od začátku roku, ještě myslím do dneška nebo do včerejška, byl opravdu tím nejhorším indexem na světě. Potýkal se s opravdu velkým outflow zejména těch zahraničních investorů, kteří doufali, že tady přijdou nějaké stimulační balíčky. Jenže čínský ministr na zasedání v Davosu tak trochu potvrdil, že Čína nechystá nic velkého, takže to si myslím, že jenom umocnilo opravdu ty velké outflows.
zahraničního kapitálu. Přece jenom, když se podíváme na úrokové sazby, které jsou v USA, které jsou v Číně, tak vlastně nedává smysl držet ty peníze v nějakých čínských cenných papírech, možná na nějakou opravdu divokou spekulaci. Také samozřejmě čínský juan docela výrazně oslabuje, takže rozhodně to není nic pozitivního. Co se týká nějakého zabránění právě toho, aby oslabovaly akcie na čínském trhu, tak tento týden přišlo několik zpráv, které měly docela smíšené výsledky. Pojďme tedy po pořadě. Tou první zprávou bylo, že v Číně snad ten největší broker zakázal short selling, to znamená tedy spekulaci proti čínským akcím. Já jsem o tom schválně četl a ten short selling v Číně je docela zajímavý, protože je to, samozřejmě vy si musíte v tom případě půjčit tu akci od brokera, spekulujete na ten pokles, pak ji koupíte na trhu a vrátíte ji za tu nižší cenu a ten rozdíl pro vás je zisk. Takže je to vlastně spekulování proti těm čínským akcím. Short selling opravdu dlouhodobě v Číně nebyl nějak rozšířen, snad se začalo s tím až někdy od roku 2010. Teď už to je docela častá praktika, nicméně v rámci toho, aby čínské akcie tak nepadaly, tak největší broker na čínském trhu, což je mimochodem státní společnost, tak zakázal vlastně short selling tím, že přestal půjčovat těm spekulantům ty akcie. Takže to je docela efektivní krok, jak tedy zakázat ten short selling. Nicméně tyhle ty opatření už byly na trhu několikrát a prakticky nikdy to nemělo nějaký dlouhodobý boost. Takže musím říct, že mě to nechalo celkem chladným. Nečekal jsem, že by se to nějak výrazně projevilo. Nicméně dneska přišla opravdu velká zpráva, která už si myslím, že by mohla v té Číně být znamením nějakého dna. Už to tady vlastně vidíme, že ty čínské akcie docela výrazně rostou. A to sice, že v Číně plánují, že čínské společnosti investice, které mají na západě, je to asi nějakých 300 miliard dolarů, tak přesunou právě do čínských akcí. Takže asi se dá očekávat, že možná už tento týden nebo někdy v těch příštích týdnech začne ze zahraničí plout opravdu velký kapitál právě do těch čínských akcí. A to by mohlo podpořit opravdu prakticky celý trh a všechny akcie. Když jsme dneska žáli, Baba rostou nějakých 7%, Hang Seng dneska vyskočilo z nějakých 15 tisíc o 600 bodů výše, takže tady to by mohlo samozřejmě znamenat otočku k lepšímu a možná i nějaké to dno. Samozřejmě stále bych varoval, že se vyplatí být opatrný u Číny, brát to opravdu spíše jako nějakou spekulaci. Dlouhodobě si stále myslím, že to bude opravdu spousta volatility a asi bych to bral pouze jako nějakou spekulaci. Já nevím, jestli ty sleduješ Čínu nějak detailně, jestli máš nějaký názor. Ne, moc ji nesleduju. Teda jen tak jako okrajově z hlediska jaksi přenosu sentimentu, abych tak řekl, ale jinak konkrétně ne. Super. Tak pojďme do Ameriky zpátky. S&P 500 tady vidíme, ještě jednou připomenu, po vlastně dvou letech jsme se koukli na historická maxima. Můžeme si tady ukázat týdenní graf. Víme, že vlastně na začátku roku 2022 tam bylo nějakých těch 4800, teď máme 4850, takže dva roky trvalo S&P, než se dostalo na ten historický rekord. Vidíme tady zejména tu jízdu od začátku listopadu, opravdu 20%, takže tohle je už opravdu bíčí jízda, je dost možné, že se tady podíváme ještě výše. A čtyři, jak jsem říkal, je potřeba být opatrný a stále si myslím, že ty rizika ve vnímání úrokových sazeb mezi trhem a americkou centrální bankou můžou způsobit nějaké výprodeje. Minulý týden spustilo zase tu další rally oznámení od společnosti Taiwan Semiconductor, což je ten největší výrobce čipů na světě. Vyrábí opravdu asi snad 60% čipů na světě, snad 90% těch nejvyspělejších, takže to je extrémně důležitá společnost. A tam měla velmi bullish výhled na tento rok, kde očekává, že její tržby vzrostou nějakých 20 až 25%. Samozřejmě díky boomu umělé inteligence, takže to z toho posílili ty akcie asi o nějakých 10%. Měli jsme opravdu výrazný růst i u AMD, i u NVIDIA, která poskočila snad nějakých 600 bodů, tedy 600 dolarů, pardon. Takže opravdu obrovská jízda. Zase říkám, je opravdu potřeba být obezřetný, máme teď výsledkovou sezónu, takže myslím si, že ten tlak na opravdu ty dobré výsledky bude velmi velký a pokud některé ty společnosti nesplní to očekávání, tak si myslím, že tam můžou být i nějaké výprodeje, ale celkově ten trend tady si myslím, že nyní je jasně nahoru a se bude záležet celkově na tom sentimentu. Tak Jardo, ještě dám slovo s korunou, tak pojďme si ukázat tady jenom dvě akcie, o kterých tady mluvíme poslední dobou docela často. To první je Apple, jak vidíme, taky Apple byl docela výrazně podpořen právě
tím děním kolem čipů ohledně AI. Ač tady Apple, musím říct, že docela zaostává v tom AI, zatím vlastně nepředstavilo prakticky nic. Ty akce byly hnány tím, že vlastně už se dá objednávat ty brýle Vision Pro, což nemyslím si, že by měla být zase tak velká zpráva. Ale osobně musím říct, že očekávám od Apple nějaké oznámení ohledně umělé inteligence. Řekli právě, že Apple má výsadní postavení, aby z toho mohlo opravdu těžit. Ať už je to telefon iPhone nebo ty počítače, myslím si, že by opravdu těžili z toho, že si uděláte nějakého svého avatara nebo něco podobného. Já si myslím, že opravdu ty využití umělé inteligence v zařízeních Apple, těch je tam opravdu mnoho. A to, co mě překvapuje, že Apple ještě nepřišel s ničím ohledně umělé inteligence, ale je dost možné, že něco chystá někde pod pultem a protože to bude nějaká velká zpráva. V tom okamžiku samozřejmě akcie Apple můžou docela výrazně vzrůst a možná je to něco, co by opět způsobilo růst tržeb Apple, což už jsme několikrát říkali, že je to něco, s čím se ta společnost docela potýká. Už jsme také několikrát říkali, že Apple má trošku problémy v Číně, kde ten jeho podíl na trhu docela klesá. A stejně tak s Apple Watch, kde má nějaký patentový souboj s nějakou americkou společností, ohledně té funkce, která snad měří obsah kyslíku ve vaší krvi, snad se Apple Watch musí teď prodávat bez toho, takže to je to zase není zase tak pozitivní. Tak a další společností je Boeing, ten snad je s S&P 500 letos úplně nejhorší společností, asi není potřeba připomínat ty důvody, proč, je to samozřejmě kvůli těm otazníkům, které visí na ty letouny 737 MAX, po tom, co za leto upadl ten obrovský panel z toho letadla Alaska Airlines, ale prakticky každý den čteme nějaké problémy letadel Boeing a osobně musím říct, že se docela obávám, jestli nebo nějaké plošné uzemnění těchto letadel, což samozřejmě by byl velký problém a asi by to připomnělo potom tu situaci z roku 2019, kdy právě ty akcie Boeing dost trpěly kvůli tomu, že byly uzemněny ty nejpopulárnější letadla. Takže tady jenom připomenutí, Boeing může pro někoho působit teď atraktivně, dost pokulhává za trhem, ale osobně je to akcie, které bych se teď asi raději vyhýbal. Tento týden očekáváme výsledky Tesly, Johnson & Johnson, Netflix a taky Visa. Mám tady Teslu ještě. Tady vidíme krásný sestupný trend od začátku roku. Tesla se opravdu moc nedaří, je to samozřejmě, nebo aspoň v očích investorů, je to samozřejmě způsobeno tím, že Tesla musí zase snižovat ceny a také samozřejmě velký souboj právě na tom trhu elektromobilů, zejména kvůli těm čínským výrobcům. Takže tady určitě se vyplatí sledovat marži, kterou zveřejní Tesla. Už jsme tady několikrát připomínali, že to je asi to hlavní číslo, které sledují investoři. Dá se očekávat, že ta marže zase poklesne. Uvidíme, jestli bude horší než to, co očekával trh. V tom případě je dost možné, že na Tesle tady budou nějaké výprodeje. Ale v okamžiku zase, kdy Tesla nějak pozitivně překvapí, ani si nemyslím, že by musela oznámit nějaká skvělá čísla, tak je dost možné, že ty akce tady výrazně vyskočí, protože opravdu nám poklesí o nějakých 20% tady prakticky od konce roku. Takže rozhodně se vyplatí se dva tyhle. Jardu, jestli můžu korunu poprosit, také se nám blíží pomalu ČNB. Jo, určitě. Česká koruna nám, jak můžeme sledovat vlastně v té posledních dnech a možná i týdnech nám stále slábne. Víceméně v tomto vlastně od toho minulého webináře, který jsme tady měli, tak si koruna překonala tu svoji nejslabší hodnotu proti euru a obchodovala se až někde okolo 24,86, konkrétně dneska myslím. Takže je to hodnota, kde naposledy se nacházela někdy v červenci roce 2022. Koruna vlastně oslabuje především v očekávání toho dalšího snižování té základní úrokové sazby, které by mohlo přijít na řadu už únoru. Tam je ovšem otázka, jestli k tomu skutečně ta bankovní rada sáhne, protože nebude mít ještě dostatek podkladů k tomu svému rozhodnutí, protože ty data o inflaci za leden budou zveřejněny vlastně až teprve po tom termínu toho únorového zasedání. Takže to je jeden moment, který tlačí korunu. No a určitě ten další moment, který tlačí korunu k těm slabším hodnotám, jsou právě i ta rétorika členů amerického Fedu a Evropské centrální banky, kdy stále se vlastně jakoby liší to očekávání snižování úrokových sazeb, kdy trh očekával, že ke snižování úrokových sazeb vlastně dojde už hnedka počátkem roku 2024, ale jak se stále postupně dozvídáme, tak víceméně ty centrální banky to stále oddalují a posouvají to ještě do těch
nejzazších termínů. Zatím teď se aktuálně hovoří o červnu, že řekněme červnu 24, jak teda ze strany Fedu, který by měla si snižovat jako první, a pak teda ECB. Ale ani to není samozřejmě jisté, protože jak už jsme tady na začátku řekli, ten rok 24 vůbec nebude procházka růžovým sadem. To by se mohlo jenom zdát, ale máme před sebou řadu nevyjasněných záležitostí, že jo, vy třeba Ukrajina, která vypadá, že ještě bude ten ty boje pokračovat. Máme tady Tajvan a máme tady taky volby americké, které stále teda už, jak píše denní tisk, tak evropští politici se děsí toho, že by Trump skutečně dosedl zpátky do prezidentského křesla, a stává se to stále pravděpodobnější, protože vyhrál ty první primárky, myslím v Iově, nebo kde to bylo, teďko vypadá, že vyhraje i ty druhý, takže tam je to hodně pravděpodobný, že by se nakonec opravdu mohl stát prezidentem, jak si to své další období, sice s mezi skokem, abych tak řekl, ale a ta jeho retorika je skutečně trošičku hrozivá, protože, jak už zmiňuje, má na Twitteru hlášky o tom, že je potřeba prostě zrevidovat jaksi účast Ameriky v NATO a podobně, a že evropské státy přispívají, nebo respektive jenom se vezou de facto, vezou v NATO, ten jejich příspěvky zdaleka nedosahují 2% HDP, který by měli přispívat na zbrojení. No a takže další věc, že jakmile nastoupí do prezidentského křesla, tak okamžitě utne tu pomoc Ukrajině, že jo? Což by samozřejmě taky jaksi významně ovlivnilo výsledek tadyhle toho konfliktu. Takže to jsou věci, které nás čekají v tomto roce, a vůbec to není jednoduché. Myslím si, že ty centrální banky na to samozřejmě budou reagovat, a proto taky jaksi se vyjadřují velmi opatrně ohledně toho snižování. No a samozřejmě pro českou korunu tadyhle ta situace není vůbec příznivá, protože jakmile by začaly, nebo čím oddalují vlastně ty centrální banky to snižování úrokových sazeb, tak ten úrokový diferenciál, který byl tak ještě v těch minulých dobách, byl tak atraktivní pro korunu a de facto to hnalo tu korunu do silných pozic, tak de facto stále nám jaksi vyprchává a koruna se tím pádem tlačí do slabších pozic. Jak už jsem říkal, dneska už ji máme aktuálně teď vidíme korunu na 24,87 proti euru a proti dolaru dokonce 22,97. Takže to jsou skutečně jaksi velmi slabé hodnoty koruny. A je spíše naděje, že ta koruna bude se tlačit ještě do slabších hodnot. Ale tam samozřejmě začne narážet na Českou národní banku, respektive na aktivitu České národní banky, která by asi nedovolila pustit korunu až tak hluboko, a zřejmě někde okolo těch 25-50 předpokládejme, že by zahájila intervence pomocí prodeje devizových rezerv, kterých má stále dost. Takže to je aktuální situace na české koruně není úplně příliš příznivá. Ale vyplývá to samozřejmě z té situace, kterou tady máme, že jo, kterou vyplývá to z boje proti inflaci, snižování inflace a tak dále, a obecně o návratu do toho normálního stavu a toho inflačního cíle, který si stanovila Česká národní banka. Super shrnutí, Jardo. Já si myslím, že jsi skvěle tady pozval právě na ten zítřejší webinář, protože to shrnutí toho, co nás čeká letos, si opravdu vystihnul. Já si myslím, že možná spousta účastníků trhu si myslí, že je jistota, že bude soft landing, že trhy půjdou na historická maxima výše a výše, že to je naprosto jasný home run, ale opravdu těch otazníků je stále spousta. Já ještě bych připomněl, že historicky to období, kdy se snižovaly úrokové sazby, bylo samozřejmě doprovozeno nějakým slabším ekonomickým růstem, tak nebylo úplně nejlepší pro akcie, takže možná to budou otázky, které zodpovíme zítra. Rozhodně je to skvělá pozvánka právě na to zítřejší vysílání. Pojďme se podívat na ropu, přejdeme tady na komodity. Musím říct, že na ropě za stolik zpráv nebylo, tak jsem se díval na to, co dělají fondy, abychom to asi po další době okomentovali. Pojďme si napřed říct to, co se tady dělo na poli fundamentů. My jsme tady minulý týden upozorňovali na to, že se opravdu vyplatí sledovat ty ropné zásoby ve Spojených státech.
že tam očekáváme nějaký větší pokles, protože už jsem tady říkal, že jsou opravdu velmi nízké teploty ve Spojených státech a že by to mohlo negativně ovlivnit těžbu, což by samozřejmě znamenalo, že Američané budou muset šát do těch zásob. To se vlastně vyplnilo, očekávali jsme pokles zásob nějakých 300 tisíc barelů, nakonec to bylo 2,5 milionu barelů, takže docela výrazný rozdíl. Stejně taky poklesly aktivní ropné vrty zase o 2, to bylo 499 a 497. Myslím si, že spíše než slabou poptávkou, to je způsobeno tím špatným počasím. Takže tady byly nějaké tlaky na to, aby cena ropy rostla. Stejně tak, nevím, jestli jste zaznamenali, ale přes víkend byly nějaké dronové útoky na ropné a palivové terminály u Petrohradu v Rusku. Asi za tím stojí samozřejmě Ukrajina, ale tohle co zase znamenalo eskalaci toho geopolitického napětí a jakékoliv útoky samozřejmě na tu ropnou infrastrukturu, tak nejsou pozitivní pro trh a zase to způsobilo nějaký růst. Takže tady vidíme, že během toho minulého týdne Brent se opět podílal na těch $80 za barel, a teď vlastně se blízko této úrovně stále pohybuje. Jak jsem říkal, díval jsem se také na aktivitu fondů. Já bych připomněl, že fondy opravdu byly dlouhodobě short na ropu, jak Brent, tak WTI. Zejména to bylo tady ke konci minulého roku. Myslím si, zejména tady v tomto období, vlastně někdy od toho konce října prakticky do konce roku. Takže díky fondům opravdu, nebo nejen díky fondům, ale i také díky oslabujícímu dolaru, byly právě tady opravdu velké tlaky na to, aby cena ropy výrazně klesala. Pak díval jsem se na aktivitu fondů, na Brentu i na VTI v těch posledních týdnech. Od začátku roku zase se zdálo, že americké fondy nebo i ty velké fondy, hedge fondy, zase byly short na ropu, jak na Brentu, tak na VTI. Ten druhý týden zase na Brentu byly long, takže vlastně teď, když na ten stav koukneme, tak jsou víceméně neutrálněji na Brentu, takže to vlastně podporuje to, aby Brent šel dále tímto choppy sideways pohybem nahoru dolů, samozřejmě spousta volatility, ale asi se Brent teď neutrhne ani nahoru, ani dolů, aspoň z pohledu tedy té aktivity fondů. Co se týká VTI, tak tam fondy přetrvávají v té short pozici, takže uvidíme, jaký samozřejmě bude vývoj tam. Ještě jedna zpráva, americká agentura pro energetiku AEA vydala svou analýzu a tam očekává, že poptávka celosvětově po pohonných hmotách letos, že ten růst nebude takový, jako původně předpokládala. Dávala tam tři důvody. Za prvé, to bude způsobeno tím, že bude opravdu další rozmach elektromobilů, takže poptávka samozřejmě po pohonných hmotách kvůli tomu trošku poklesne. Zároveň také zmiňovala Čínu, že ten po pandemický boost Číny, že už je u konce a že ta poptávka Číny celkově letos nebude zase tak silná. A ještě do třetice opět zmiňovala Čínu, tam říkala, že Čína využívala loni těch levných cen ropy, zejména někde, když byla kolem těch $70 tej ropa Brent, a že opravdu dělala velké zásoby, ať už ropy, tak i paliv, a letos, že kvůli tomu právě ta poptávka Číny nebude zase tak velká. Takže tohle je zase spíše něco, co by v dlouhém období mohlo tlačit proti cenám ropy a pokud se tedy někam vydají, tak je dost možné, že to bude právě směrem dolů. Jardo, jak ty vidíš ropu? Máš nějaký názor teď na ní? No upřímně, no tak názor. Je to víceméně záleží na tom právě, jak řekl bych, jak volatilní bude ten rok 2024, protože, jak říkám, těch rizik, které tady máme, tak těch je skutečně neskutečně mnoho, že jo? Od toho, když zvážíme Čínu, že její ekonomický růst daleka není takový, jaký se čeká, HDP se pohybuje lehce, někde okolo 5%, zdaleka to není na tom dvouciferném čísle, jak to bývávalo dřív, a ty rizika těch geopolitických konfliktů, které tady máme, ty prostě stále hoří, takže neodvažuju se říct, jakoby kam ta ropa, tam možnosti jsou skutečně jaksi na obě dvě strany. Přesně tak, proto asi ropa bude přát aktivním obchodníkům, asi ani jeden tady teď nevidíme, že by se formoval nějaký trend, který by byl dlouhodobější, opravdu těch pro a proti teď u ropy spousta. Pojďme se kouknout na zemní plyn, tam bylo opravdu extrémně zajímavé dění, my jsme to viděli minulý týden, jsme říkali, že vlastně už je konec těch velmi studených teplot ve Spojených státech a ten výhled na to počasí, že je relativně pozitivní. To jsme trošku tady předpovídali, že by ten plyn mohl docela možná i výrazným způsobem padnout. Já jsem říkal někam možná ke $3, tak nakonec se ukázalo, že ta
korekce byla mnohem výraznější, dokonce plyn se koukali pod 2,4 dolarů, což je opravdu extrémní výplach tady. Tady asi další rezistence byla těch 24, potom 2,2 dolary, takže asi zase takový výplach musím říct, že jsem u plynu neočekával. Ale je to stále výsledek toho, že ty plynové zásoby ve Spojených státech jsou stále vysoce nadprůměrné. Poptávka teď vzhledem těm asi vyšším teplotám nebude nějak slavná a proto právě plyn takto reagoval. Já musím říct, že plyn je snad asi nejvolatelnější trh, který znám. Pokud opravdu se někdo vyzná v počasí, tak tohle pro ně může být docela atraktivní trh na obchodování, ale musím dodat, že je tady opravdu extrémně nebezpečný, takže plyn teď asi bude dlouhodobě pod tlakem. Musím říct, že bych se docela bál asi do tohoto trhu teď vstupovat, pokud bych tady neměl nějaké inside information kolem počasí ve Spojených státech. Co se týká plynu v Evropě, tak tam žádné novinky, stále ta cena je extrémně nízká. I přes ty relativně nízké teploty, které teď byly, spíše teď očekáme, že ty teploty se trošku zlepší, takže něco podobného jako ve Spojených státech, tady ta cena asi bude spíše zase dále klesat, což samozřejmě je pozitivní pro nás a naše peněženky, protože je dost možné, že dodavatelé budou zase dále zlevňovat. Tak, pojďme na zlato a na závěr na Bitcoin. O zlatě zase musím říct, že minulý týden jsme se trefili. My jsme předpovídali, že zlato zase by mohlo navštívit ty 2000 dolarů, což se nakonec stalo. Samozřejmě těch důvodů nebylo, nebo ty důvody nebylo těžké hledat, ať už to byly ty retailové tržby, ať už to byly proslovy těch centrálních bankéřů, byl to trošku posilující dolar, byl to růst výnosů desetiletých dluhopisů, takže tohle to všechno je samozřejmě něco, co zlatu nepřeje a právě proto zlato se zase podílelo na 2000 dolarů, které tady krásně zapůsobily jako rezistence a odrazová plocha. Potom zlato se zase podívalo výše, řekl bych, tady zase způsobilo zase to napětí, ať už v Rusku po těch útocích na ty terminály ropy a pouhých hmot a celkově samozřejmě to dění na Blízkém východě, takže tady si myslím, že se rozhodně vyplatí u zlata sledovat teď tu PC inflaci v pátek a HDP ve čtvrtek, protože to, co bude dělat dolar, tak je vysoce pravděpodobné, že samozřejmě zlato bude dělat opak. Jardo, zase otázka obligátní, máš nějaký názor tady na to, nebo Myslím, že v tomhle v tom roce 24 bude skutečně zlato pod vlivem dolaru, jak vlastně předpokládáme, tak začátkem toho roku 24 by dolar mohl ještě trošku posílit, tam asi ten předpoklad je oprávněný, ale ke konci roku potom určitě bude oslabovat, takže pak by to samozřejmě by mělo vliv na zlato, že s oslabením dolaru by zase zlato teda mělo šanci se prostě podívat trošičku výše, že jo. Přesně tak, ještě i nákupy centrálních bank samozřejmě jsou dlouhodobě vysoké a asi dál porostou, takže to je, myslím, něco, co by zase letos mohlo podpořit zlato, viděli jsme to i vlastně loni, takže zase si myslím, že je docela dobré téma na to zítřejší vysílání. Určitě se budeme bavit i o Bitcoinu, tak pojďme si k němu říct něco teď. Tady vidíme opravdu docela výrazný výplach, už je to více než 20% po tom schválení toho ETF-ka. Pro někoho možná překvapivé, pokud se kouknete třeba na open interest těch velkých účtů, tak ten poklesl asi o nějakých 21%, takže to není zase tak překvapivé, že opravdu je tam docela velký výplach. Je to opravdu u těch velkých účtů, těch takzvaných velryby whales. Zdá se, že většina z nich vybírá zisky a na trhu není asi nikdo moc, kdo by toho dipu využíval a nakupoval Bitcoin ve velkém. Já osobně si myslím, že to asi dříve nebo později přijde, ale ten výplach tady samozřejmě může pokračovat možná i na nějakých 35 tisíc dolarů, pokud tady prasne těch 39 tisíc dolarů, jakože se zatím zdá, že ne, ale stát se samozřejmě může cokoliv. Zatím ty ETF-ka nepůsobí jako nějaká podpora pro Bitcoin, ač ten inflow těch peněz tam je docela výrazný, tak zatím pro spotový Bitcoin to prakticky neudělalo nic a spíše to byla opravdu taková zpráva, která způsobila ten obrovský nárůst a pak takové ta vystřízlivění. Protože ti, co nakoupili ty ETF-ka tady na vrcholu, tak asi si teď trošku trhají vlasy a možná si říkají, že měli počkat na nějaký ten dip. Tady samozřejmě možná už může být pro někoho docela atraktivní příležitost pro nákup. Zase připomenu, že v dubnu se blíží ten halving, který v historii měl většinou tendenci potom ať už několika měsících nebo i něco přes rok způsobit nová historická maxima právě na Bitcoinu. Samozřejmě historie se nemusí opakovat tentokrát, možná se to třeba opakovat nebude. Opět tady bude záležet i celkově na té makronáladě, na trhu a na tom riskovém sentimentu. Ještě co mě zaujalo ke kryptoměnám, tak v Davosu opět vystupoval šéf té společnosti Grayscale,
to je ten největší ETF fond na Bitcoin, to je fond, co vlastně už byl dříve předtím, než byly schváleny SEC ten předminulý týden. Bylo tam asi 25 miliard dolarů a ten byl právě přetvořen teď do toho spotového ETF fondu. Právě tenhle ten člověk říkal, že si myslí, že dlouhodobě přežijí snad jenom 2 až 3 fondy, že ve většině těch fondů nebude tolik peněz na to, aby se ty fondy právě uživily. Asi počítá s tím, že jeden z těch fondů bude ten jeho, právě kvůli tomu, že tam je těch 25 miliard dolarů. Ale co jsem se díval, tak ty poplatky tam jsou také zdaleka nejvyšší. Je to 1,5% ročně, což mi přijde opravdu hodně. Když se podíváte třeba na ten u BlackRocku, tak to je snad 0,2% ročně. Takže úplně nevidím důvod, proč by někdo měl držet Bitcoin takto draze v tom Grayscale, když to může držet relativně levně. Co se týká BlackRocku, což je asi i mnohem bezpečnější instituce. Takže docela velký otazník podle mě visí nad tím, to možná Grayscale právě nebude jedním z těch, které přežijí opravdu dlouhodobě, ale to je samozřejmě otazník možná do budoucna. Tak Jardo, za mě je to vlastně všechno, nevím, jestli nějaký dotaz tady z publika, nebo jestli jo, ty máš... Dotaz tady žádný není, já jenom tady ke krypto, dneska jsem byl zrovna svědkem nebo čtenářem právě nějakého střetu dvou bitcoinových fundů, kteří se právě dohadovali, kde je ten support toho propadu a teď to různě zdůvodňovali, takže bylo to takový trošku úsměvný. Takže uvidíme, jak to bude dál. A musím říct, že samotného mě to překvapilo, také jsem očekával, že schválení těch ETF fondů teda spíš bude tlačit teda Bitcoin do vyšších hladin, že to nepovede k takovému propadu. No ale uvidíme, co se bude dít. Super, já si myslím, že jsme to asi probrali všechno kompletně, dotazy tady žádné nemáme, jestli někdo z vás ještě má dotaz, tak nám ho prosím rychle napište. Každopádně zítra vás zveme teda, Petře, v kolik je to teda, od 17.30 začínáme, takže tam určitě bude také prostor na diskuzi, budete tam mít možnost psát vaše dotazy a náš jaksi komentátor nebo moderátor celé té diskuze, což bude kolega Pepa Zeman, tak ten je bude předkládat a my se budeme snažit je zodpovídat, pokud na ně budeme vědět a Petr určitě bude, takže se máte na co těšit. Bez vás. Mějte se všichni krásně, budeme se těšit na zítra. Ještě připomínám, také zítra ráno v 8.55 trading room na DAXu, takže určitě přijďte. Bez vás. Mějte se všichni krásně a budeme se těšit. Naschle. Krásný večer, naschledanou.